Zdravím lidi, vítá vás Forexinu mého nového letsplayového dílu na hru Shakes and Fidget. A tento letsplay bude poněkud zajímavý, jelikož jsem po asi půl roku vlastně sehnal zpátky hesla na moje staré postavy, a to na mých německých servery. No nejsou to moje německé servery, ale jsou to moje postavy, škoda, že to nejsou moje německé servery. A je to konkrétně na s23.savgame.de, na s16.savgame.cz, to je český server, potom tady máme s27.savgame.de, a aby to nebyly jenom tři postavy, tak jsem si tady přidal i skillze, ten nám tam potom i pomůže, jestli se nic nebude dít, ale já doufám, že se něco bude dít. Jinak tyhle to postavy možná pamětníci pamatují ještě z mých předešlých videí, než vlastně mi nějaký člověk z Opavy smazal videa, tím toho pozdravuju. OK. Takže my už jsme na s23.savgame.de na Forexinkovi z cechu Exclusive a my hnedka půjdeme do arény na Meeresfrucht. To je jak Horst Fuchs, vole, z toho, z teleshoppingu. Takže doufám, že Meeresfruchta dáme. A tak to bylo úplně ladné křivky. OK, takže co máme zbrojírně? Ve zbrojírně nemáme nic. V čaráku taky nic. OK, takže půjdeme do podzemí a máme tady draka šílenství a smrtku. My začneme drakem šílenství. Tohle bychom mohli, a je to tam, drak šílenství je dole a jsme level 148 a mu máme opět strašně tam se, dívejte, cenzura. OK, jdeme na pološerého mimozemšťana, hlava jako kedluben, zahnutý, no teďka mi to připomíná něco jiného, ale když se kouknu doleva, tak nějakou postiženou rybu, takže budeme mu říkat postižená ryba, pološedá postižená ryba. OK, takže jdeme do pološedé postižené ryby. A tu jsme taky dali. A už tady máme jenom jiného svěťáka, to je takový ten mimozemšťan s velkou hlavou jako kedluben a s velkýma žílema. OK, takže jiného svěťáku, těž se. Už na tebe použiju moje mocné kopí, ne, nemám kopí, mám luk, ale i tak jiného svěťáka určitě dáme. I s lukem, takže. Mám nějaký krásný luk, tuším, že na 300, tady jsem ještě kdysi protáčel, jo, máme tady potom kosu na kouzelníka, nevím vůbec, jak se to sem dostalo, jo, z Vécka, já jsem taky chytrý, mohlo by to být z Vécka, já jsem úplně intelligent. OK, tak já si zkusím tuhle z toho koši, která má 554 obratnost, a jdeme na jino svěťáka, a máme mozkový stimulátor na 300, 206, takže máme, už jsme full epic. Jsme full epic? Ne, ještě nám chybí tohle z toho do full epiku a myslím si, že tahle z toho už nám hodně pomohla. Takže já si teďka budu potěžkávat a budu si ji hladit vždycky, jak přijdu ze školy, tak si tuhle kuž budu hladit. Chtěl bych mít takovou kuž, bohužel nemám. Nemám na to ani peněz. No nevadí, určitě až budu dospělý, si nějakou takovou podobnou kuž koupím. OK, takže já versus zabiják, zabijáku, no vůbec mi už nezajímáš, ale teďka to bylo těsné, takže už mě zase zajímáš, ale jenom na malou chviličku, než mě zase začneš srát, to si pamatuj. Tak, ještě do tebe dáme dvě houbičky, potom si prohodíme vlastně epic takhle a zkusíme tě ještě jednou. Takže zabiják versus nějaký luk, nevím co to je, ale teďka se nám celkem dařilo i s tím epickým lukem. OK, takže zabijáka necháme zabijákem a zkusíme smrtku. Na smrtku se více bude hodit zpátky tak už, takže hnedka to zpátky nasadím. Tak a jdeme na smrtku. Tak tady to možná bude lepší s tou kuší, jak se tak koukám, ale zatím jako nikaj nič. Takže zkusím to ještě jednou a ještě jednou. A ještě jednou, do 15 hubiček, potom už mi nepřekecá smrtko jedna. Já až nevíře, kolik šestí dokázal váš protivník pozbírat. Nezbývá ale než tomu uvěřit. Ale já tomu nechci věřit. Já prostě tu smrtku chci dát. A teďka hnedka nejlépe. Takže OK, čauky mňauky. Takže moment, takže my uděláme jednu takovou drastickou věc a teďka si vylepšíme rychle obratnost. Tak a doufám, že tu smrtku dáme. A smrtka je tuším, že inteligence. A teďka jestli mi se potom kouknu, nebude to inteligence, tak normálně podávám, nevím co podávám, ale prostě asi nepodávám nic. Tak spadnu ze židle. Takže obratnost, plusuju, stále plusuju, doufám, že vás to baví, jak říkám, plusuju. Nada mě se teďka bavíte u vašich obrazovek, tak plusuju a už jsem doplusoval, takže už můžete, ne, nemůžete ještě, takže stále plusuju, ještě plusuju, řekněte mi, že to je obratnost a já ji zabiju. Plusuju, už mi to nebaví plusovat, ale já stále plusuju, protože já se nikdy nezdávám. A, už jsem doplusoval, OK, takže jdu skočit na paní smrtku, z té inteligence, takže jsem plusoval dobře.
Co to je? Co to je? Co to bylo? Dobré, tak dáme ještě do tebe pár houbiček. A je to tam! Smrtka Raonko, tady máme dále zrcadlení. Ale zrcadlení, víte, jak to já dělám ze zrcadlení? Zrcadlení si dáme na samostatné video. Takže očekávejte zrcadlení na Forexikovi z s23.surfgame.de. OK, a my se hnedka přesuneme na další postavu. A to je na s16.surfgame.cz. Forexinko, řekl jsem dobře? Řekl jsem s16.surfgame.cz? Já doufám, že ano. OK, takže to hnedka počneme tím, že půjdeme na Fenika.cz do arény. Na někoho posraného trola, který má šipku v hlavě, nevím proč si to nesundá. Asi nemají trolové chirurgii, asi ne. Asi to bude tím. OK. Takže co teďka? Co s tebou? Co s tebou? Jsi Němec, nejsi Němec, ty jsi Čech. Takže jako po Česku bychom mohli dát i draka šílenství, co říkáš? Ano, a měl jsem pravdu. Výborně. Položil jim mimozemšťan, taky kedlubňák, tak kedlubňáku. A jedle máme prsten na 300. Taty. Takže dneska si ho nasadíme, tohle si to nasadíme barbarského Bertovi, kterého teďka nemáme, ale potom mu to určitě nasadíme a inosvěťák je dole. Zbylo nám nějak 216 životů, pokud jsem se koukal správně. Teďka tady máme zabijáka, ale zabiják ten už to už bude jiný šále kafe, jako na s23.sovgame.de. Ale demoralizujícího démona bychom si určitě mohli dát, protože to je síla versus síla. Aha. Ty máš sekeru, ale si obratnost. Děkuji Playgames, vy jste úplně inteligentní. A je dole. Takže, nevím vůbec, kdo to byl, ale je dole, to je hlavní. Takže teďka je tady růžový hruzokrálíček. Ty vole, tak teďka jsem ti nechal opravdu málo. Dáme to do 15 hub, ať nám potom ještě zbyde. Je to tam. Smrtka, pojď smrtko. Udělej mi radost, prosím, udělej mi radost, smrtko, udělej mi radost a děkuju, i sice je to na všechno, ale i taky děkuju, furt je to lepší, jak tamhle to brnění neskrotného hněvu. OK, prodáme tyhle rukavice, protože jsou nám úplně k ničemu a zrcadlení, jak už je známo, si necháme na další video. Tak, takže zabiják, s tebou už asi nic neudělám, co chlapče, ty jinak máš mozek místo mozku. Z lega kostku máš, no a je to. Takže, teďka jsme na s27.sovgame.de, máme tady sice 0 hub, ale to je úplně, to vás úplně šálí zrak, a víte proč? Protože i my z 0 hub dáme 10 podzemí, říkáte si, jak je to možné, máte pravdu, není to vůbec možné. OK, takže si zkusíme buď demoralizujícího démona, nebo jiného svěťáka. A, to jsi se zakutlal. Zvrchol pyramidy se na nás zvrhl demoralizující démon. Zatímco do vás buší sekerou, slyšíte, jak si pro sebe něco mumlá. To bude asi nějaký postižený demoralizující démon. Forexi, nenauč se prosím tě mluvit, vypadáš potom trapně. OK, takže my jdeme proti demoralizujícího démonovi, kterého jsme vůbec nedali. Takže doufám, že nás aspoň překvapí skills. Takže teďka si mě hodně zklamala S27, už tě nemám rád. A doufám, že budu mi teďka více rád S3.surfgame.cz skillze. A na skillzovi doufám porazíme teďka Lexu 70. A my ji neporazíme, takže skillzy, u mě si skončil. Tak roztrhni si doma scénář. A už nikdy nepolezeš do mých videí, protože nedáš ani tohohle z toho nacistu jednoho Hitlera. OK, sorry všichni nacisti, jo, nemyslel jsem to vážně, jo, myslel jsem to vážně. Říkejte, OK, takže my jdeme teďka do věže na nějakou fousatého krypla. Takže kdo to je? Král Bratka. Takže králi Bratko, já vás vyzývám na souboj. Kdo má lepší bratku? Já myslím, že já mám lepší bratku. Co? Co říkáš? Co, pane Bratko? Kdo má lepší bratku? Ale my už máme 0 hub, jinak bych ti ukázal takovou bratku, že by se z toho posral. Dobře, sice to byl takový, Ježíši Maria, teďka jsem vám ukázal moji zaneřáděnou plochu, to jsem vážně nechtěl. OK, takže já se s vámi loučím, ahoj, pokud se vám toto video líbilo, to jsem ještě zapomněl, to jsem je říct předtím, takže chyba ve scénáři, chyba v Matrixu. Takže pokud se vám video líbilo, určitě tam zanechte like, pokud ještě nemáte odběr, dejte tam odběr. Já se s vámi loučím, ahoj. Ahoj. A určitě tam dejte ten like, udělejte to pro mé německé kamarády, ahoj, jinak budou do koncentračních táborů, nedělám si srandu, ahoj.